Kiki a dneska z pyramidy uděláme, že musíme poskládat takhle vysokou věž. Počkej, teďka to spadlo. Prostě to musím házet. Jo. Jo. A když to spadne, musím odsunovat. Tak jdeme na to. Hej. Můj jediný pokus. Já už vím jak. Ho! Jako to už mi to pazuju, ale mám to, takže. Krátký kousek. Tak můžu se zase posunout, tak mi to tam nezá. Půl hodiny později. Je to malo spadlo, nechtěla. Na to se to spíš. Já víte co, já zkusím to. Zkusím to. Chápete to? Chápete to? To, ale to jakože platí to. Jako dával jsem to tam, ale hodila jsem to na ten druhý. Taky pomoct. Oh! Ne. Oh my god, poslední. To tam nehodím, to už vím. A dala jsem to. Ok, tak poskládám to ještě jednou. Zkusím to. Ještě jednou. Takhle. Já už vím co. Ale to posunu. Ne. Já jsem to ani nedotkla se to. Poslední, jenom 2 mi spadly, to je dobré. To je dobré, plně. Počkej, já jsem musím někde jinde. Tak jak jsem tady, jdeme na to. Yes. Oh my god. Teďka vidíte, jak později jak padne.